Ještě předtím, než začne tohle video, bych poprosil, kdyby si zvážil odběr, zvoneček a aby se to dostalo ke více lidem, tak i ten lajkos. Děkuji. Takže čus lidi, vítám vás u tohle videa a dneska bude drobná automatizace. Asi čím budu automatizovat? Vidíte tam toho, teďka ho nevidíte, ale před chvilkou vyšel. Trochu ty villagery automatizujeme. No, konečně seš tu. Ten záběr jsem na 12krát točil kvůli tomu, aby mi tady. A jak to vyřešíme? Tady vidíte tohle. A takhle to vyřešíme. Takže já jdu nabrat nějakou tu lavu. A do našeho věrného jezírka. My jsme už v minulém díle těžili psík. Teďka se omlouvám za krátký střižík, někdo mi sem přišel. Takže jak funguje tenhle mod? Jednoduše se berete shift pravý a musíte mít něco v ruce. Takže tak. To pamatuju. Já mi potřebujeme ještě stounek. Dobrý. No, dobrý. Máme to. Zatím máme jenom jednoho villagera, takže si to dáme. A tohle. Ale předtím mi ještě připomněl, že bych měl vykraftit hopper. Nevadím. Dáme to tady do krbu. Takhle to bude fungovat. Pak tady přidáme další vesničany a tak dále, ale to bychom museli jít najít vesnici. Co víceméně v ten díl můžeme udělat, protože nebo půjdeme dělat s Createm. Create je super věc. A já nemám že rádiovko. Jako vždycky. Jsem si šárkou. Koník. A tady jsou chleby, koukám. Se tady kde vzali. Každopádně si šupnu diamanty k mým diamantům. Aha. Co jiný dělám? Vím, nedává to smysl, ale cool damage, to je jako, že to bude víc cool, je to
hitovat, že to bude víc frajerský nebo? Tak tenhle jsem ale vůbec nepochopil. Skočíme s něj pro Undecided, protože kdo zná Crate, tak ví, že Undecided je tam hlavní. Je Undecided. Já jsem si chvilku nebyl jistý, jestli to Undecided nebo ne. Ještě kdyby tady byl. Že? Jo, pořád mám tu otázku, mám si sem někoho přizvat nebo ne? Vím, dělal by to trochu, anebo mám vytvořit na multiplayer úplně jinou sérii. A samozřejmě bych dotočil nejdřív tuhle. Connect fix. And that's it. Počkejte chvilinku, já vám tady. Se mi rozbil normálně brightness. A už vím, proč mi nefunguje brightness. Dobrý. By mi občas mohl začít fungovat ten mozek, že lidi? Ještě v prvním díle říkám, že si, jo, v minulém díle říkám, že ve jeskyních si budu vypínat shadery kvůli brightnessu a uběhne den. Ano, vydávám to každý den. Dalo by se to brát jako takový mikromaraton? Ano. Je to mikromaraton? Ne. Nebo já nevím teďka, jak se to má dávat. Každopádně. Hele. Tady se dají získat docela dobrý věcičky. A já vám řeknu hned proč. Znáte takový ten dungeony? Z toho jednoho módu. Vemte si, že jsme právě objevili přístup do toho nejnižšího. Kde ten nejlepší loot. Beru zpět, není tady dobrý loot. Mohlo by to tady aspoň nějak. Ale creeper spawner.
OK, jdeme se vyspat. Ani přes noc jsou totiž mobové trochu více napůstěný. Mám trošičku, ale... Ale pořád. Já si vlastně můžu vzít tady tu helmu. Diamantovou. A já jak na to koukám, tak si sebou projistujeme ten diamantový meč. Ano, mám netherite. Dřív než diamanty, ale to se... To asi víte, když jste viděli minulý díl, že? Já vás sleduju. Možná se neštvěte mě. Nejdřív se jděte podívat na minulý díl a pak teprve... A ty skeletoni mě začínají štvat. OK. Jdeme si vyházet. Já teďka fakt jako přemýšlím. To nejnižší patro. Nebo ne? OK. Já se omlouvám za to, že jsem se odmlčil, ale potřeboval jsem se soustředit, abych nechcíp. No a koukám, že tenhle ten dungeon bude velmi dobrý. Experience boost. Ne, kašlu na to. A to si seženu. To si seženu lepší level tady toho enchantu.
švák, ty vole. Dobrý, takže. Máme to tady vylutěné. A teďka půjdeme naspět a půjdeme prozkoumávat jinou chodbičku, pokud. A tady se to rozděluje. Oh no. Oh no, vytrsklo to ní. OK, já nevím, co, ale beru to. No vlastně tady je svůj baťužek, takže já budu mít čistý inventář. Vypí. Já si u sebe nechám. Tady tohle z toho peta. A já to kašlem. Aha. Tak nekašlem. Flame, pitomej. Já nevím jak vy, ale já mám za to, že mě trochu zabili. A nebo že mám strašně málo jako dobrý věci. Jedno z toho to minimálně bude, protože tak věci já mám špatný. OK, takže jdeme prozkoumat další část. To tady není. Tady jsou jenom dvě. Delhansen Gem. To nevím vůbec k čemu je, ale beru to, protože to bylo, je prej potřeba. Nevím, co je na tom pravdy, ale prej. Abych vysvětlil, co se teďka stalo, vyplo se mi nějak natáčení a potřebuji vám to nějak oznámit, tak jsem vám dal tohle.
Počkat. Dobré, to bylo jenom učivo. Jsem si musel zkontrolovat. Jinak, dávali jsme tenhle rok přijímačky nebo ne? Protože já třeba zatím ne. Ale budu se muset připravit. A mám to, že to bude boj. Minimálně pro mě. OK, nefunguje to tady. Škoda. Abych tady udělal takový tam ten známý designový prvek. Jinak. Začíná nám docházet místo, takže. Co dělá se tady toho? OK. Takže. Já bych chtěl z toho setu. Já se podívám na můj armor. Tak boty. Jo, boty. Další věc. Kudník fix. Chlape, ty jsi měl jít najít ještě ametist. Ty jsi fakt stupidní. Chlape. Ale to nevadí. No. Já jsem úplně zapomněl. Vlastně create potřebujeme. Jo, máme tady. Přepálím. OK, dáme ty bodky. The Blaze Powder. Musím si vyprazňovat baťůžek. Vím, mám tady bordel. No a nic, jdu do nedru. Hej, ještě jednou se přiblížíš k mému baráku. Tak jednu střelem. Tak ti půjdu zabít kamarády. V Minecraftu, jo. Všechno. Já mám tady vlastně ještě.
OK, takže ještě tady vyprázdním baťužek. A rovnou, že bych se ho zvětšil. Jako suroviny já to mám. Takže hop. Tak. Godík. Ne godík, dia. Uděláme ještě nějaký barvy. Bych si mohl předdělat aspoň ty cobblestony a tak dále na tam ty další jenom kolem farmy, že? Tady hned mám ještě jídlo. Jak jsem říkal, s jídlem tady bude nouze. Tady hned aspoň vidíte, že nelžu. No, já jsem chtěl vlastně skočit do toho nedru, abych si udělal ten armor, že? Bohužel se nám tady část s nedrem nevejde, ale zase mám tady nabídku, zvu vás na dnešní streamer v 16:00, bude streamer a bude do 20:00 a pak se přesuneme na Twitch. Tak přijďte a nashledanou.